Takže se mi podařilo vybrat úplný hovno. Akorát jsem se spotil jako kokot. Bylo tam asi 10 nebo 20 lidí. Ženská přede mnou měla asi 5 karet. Ládovala to tam, prostě jednu po druhý. Jak když hraješ bedny. Dalo jí to úplný hovno. Si mi řík, bábo. Proč sem vůbec chodíš? Akorát brzdíš lidi. Myslíš si jako, že když budeš mít, já nevím, 200 karet, že ti jedna něco dá? Ani hovno, prostě ty lidi tam chodí jenom tak, to zkoušet každý den, ale bohužel ty bankomaty nejsou výherní. Já jsem ještě neviděl nikoho tady vybrat z bankomatu peníze. Každopádně ani nevím, kolik tam mám a měl jsem bobu, měl jsem tam něco přes 4 miliony, plus mám další miliony ještě u kámošky na účtě. Ale zakázalo mi to platbu. A já vole nevím, co mám dělat. Jsem zoufalej. Jsem homeless. Čeko milionár. Tady můžete vidět přesně 88 tisíc bolívarů, což je necelý dolar, a teď jsem směnil s místním majitelem hotelu Italem, tohle je 400 tisíc. Dal jsem mu za to 5 dolarů. Jakože dollar today bych měl mít 500 tisíc, ale to je furt fair cena. Ani jsem se nesnažil smlouvat, řekl jsem mu prostě tohle. On mi to řekl taky. Takže to vůbec není zlý, protože mám furt 20 dolarovku v kapse. Koupil jsem si další 20 dolarů, abych zabránil nebezpečí devalvace měny inflací. Tím pádem jsem si od kámoše koupil za 2 miliony 20 dolarů, protože za měsíc to klidně můžu být za tu cenu koupit 10. Takže tak no. Tohle je 200 litrů. Pěkný, ne ty vole? Je to přece jen hezčí mít prostě hodně bankovek, ne? Co si o tom myslíte? Napište mi do komentářů. Jaký na to máte názor vy? Ale i tady přemýšlím nad vašima problémama. A já mám svých problémů dost, běžte do prdele. Ahí, claro. Claro, claro. ¿Cuántos años you studied in... In Tashkent? Sí. Chest. Chest. Le. And qué? Es... Selkohasyazdine Witch Institute. Tashkent. Teacher se divisó, si el decía Cheston Kadu Will. Dice si divisó, vos indicar el tarón Kadu Sakonche. ¿Ya? Sí. A tu ti torre agronómicas, ¿verdad? Sí. Soy agronom from República Checa, from Rednice. Ya, yo, ya agronom. Selkohasyazd en Rusia, Brasil, Tashkente. Todo bremian a dignas república, SSR, todo bremian. Tashkente, Uzbekistán, Kirguistán. Venezuela Live. Kurva, to je život. Celou noc tady jede techno. Jsem nevěděl, jestli co je veliké. Na čem to je veli. Plnej bazen cigánů, 7 ráno. A pak, že se tady čoruje. Normálně si můžete nechat takovou lekáru přes noc otevřenou. A nikdo to nechce, vole. A velice kolem 11. hodiny. Nacházíme se. Jste si z toho všichni akorát tak posrali.